Čauky mňauky nazdar lidi, vítám vás u pitvou Resident Evil 2 a opět naše pátrání nejspíš po tej šlený Anet. Doufám, že teda jo, protože kniha je přece psaná podle toho, takže přece by si to tam jen tak nepřidávali. Sice víme, že filmy se nikdy, ty co jsou dělány podle knih, nějak tak nedrží, protože vždycky je v knize toho přidan tuce navíc, tucet krámů, ale říkám, ty knihy Resident Evil jsou fakt jako hodně krátký, tak jako nevidím důvod, proč by to tam nemělo být všechno a proč by museli nutně něco přidávat. Zrovna jak teď mám rozečtený poslední díl Zero, nutou hodinu, tak jsem prostě jen tak na zkoušku vyzkoušel stáhnout Resident Evil Zero a prostě fakticky to bylo podle toho, fakticky jsem to našla. Ne, že byla hra podle knihy, ale kniha, že byla podle hry, no obráceně samozřejmě ne, když hra byla dřív než kniha. Tyfuku, mně dochází baterka. Ježíš, takhle na začátku. Prosím, prosím, ať to vydrží aspoň 18 minut. Deal nechci. Stejně jak víte, tak ani ty Resident Evil prostě nenatáčím po půl hodinách. Mám to propočten, teďko máme 8. část, tak ještě takových 5, ta poslední, tak, 13 minutová nějak tak, a už by to mohlo být v psajku, pokud se mi ovšem teda bude dařit, tak jako doposud, což si myslím, že teda v pohodě jo, že už nic jiného přijít nemůže, ovšem přijde ten finální boss fight. I když, to jsem si taky v prvním díle myslel, že bude boss fight a nakonec na nic nedošlo. A tady zase taky hrajeme za dva lidi, takže to taky není zase tak úplně jasný. Jestli bude někde jasný konec, tak to bude jedině v Resident Evil 3 Nemesis. No. A bohužel, není zbytí. Budu muset teda koupit kód Veroniku chtě nechtě, protože jako prostě říkám, zkoušela jsem, zkoušela, ale zkrátka to nešlo. Já stojí to teď jenom 156 korun, takže dobrý, musím využít ty slevy, dokud je prostě. Protože normálně to stojí 400, to je jako celkem dost výhodná koupě za jenom za 156. To vytáhnete z kapsy a jedete prostě. Já si tady spíš připravím jak nějaký zahraník, než nějaký policajt od SARS nebo RPD. Jo, RPD. Tak si připadám spíš jako nějaký zahrdník. Je to pořád kytek. Aha, úleva. Už jsem zelená. Ty, to jsem zase tady. My furt lezeme do nových lokací, ale zároveň se pořád vracíme do těch původních. Snad někam musíme dojít, ne? A říkám, je to takový bezděje pomálu. Děj to má, ale říkal jsem, tady vám ten děj říkat nebudu, pokud nevíte ten děj, musíte se kouknout na Resident Evil Město mrtvých. Co to nějaký biják? To se nechám líbit. To není biják, to je jenom recenze na knihu. A pak, oho, oh jo. A ne, já jsem si vzpomněl, jak jsem na začátku říkal, pre, já vždycky přečtu knihu, aby už, ježišmarja, ona tady hodá číst ve videu. Ale to už je ohraná věc. Velká červená plucha. Tak co pak se zde ukrývá? Snad se začne něco dít? Ona se tady objevila Ada Wong, ta pak někam tamhle zmizela, jak jsme ji přehodili přes to, hodila nám nějaký krámy a pak zase bylo takzvané hned po akci a zdá se, že právě už ani nebude akce v tom střelení zombíku, protože tady už prostě v rytně žádný jsou prostě vůbec. Začínám už to mít pomalu z matky. Však jak se tam víc motá, tak už pomalu mění, kde co je, jak je těch místností. Čím dál, tím víc, ale vidíte, že se orientuju. Takže dokud se orientujeme a dokud se v pohodě se pošoupáváme dopředu. Tak je to v cajku. Říkám, ono to fakt vypadá, jako bych to hrozně fakt jako úplně študovala, prostě jako. Že fakt najisto. No jo, to jsem taky dělala jenom po večerech a po ránech. Koukala na to jak blázen, aby to prostě odsejpalo. Protože když člověk udělá půlhodinovou čas jako a nikam vlastně nedojde.
Tak je to celé úplně na pytel. Tak asi takové. Lepší malý kousky a někam se dostat, než udělat velký kus tance a nikam nedojít. To je prostě potom úplně zbytečný to mít takhle dlouhý, když vlastně nikam nedojdete. A pak, a ty jsi někam došla? No došla, kdybych na duvonk nenarazila, tak... Tak vím, že jsem nikam nedošla. O, tady to vypadá nobl. Ale už dost. Já si myslím, že jsme o Adivong mluvili až. Že už mi to nejspíše ze na nervy. Ale proč zase ne, když jsme v Resident Evil. A tady nám to vlastně nějak tak jde Adivong. Etched? Jo, etched, jako že tam přišlo 13. To bude nějaký matematický krám, nebo co? Zase nějaká minihra. Jasně, 13, 12 a to musí být 11, ne? Takže jo, zapálím pochodeň. Ano, jasně. No, taková kombinačka. No, 11, 12, 13. A, jauajs. Jauajs. Jak vypadalo to kolo. Jo, co by řekl kolo, kdyby uměl mluvit. Jauajs. Jo. A když už jsem tak nějak to nakousla, ten kód Veronika, aspoň máte jistotu, že to tady nějak prostě bude. Že to nedopadne zase nějak, že člověk něco plánuje, hezky si to maluje a pak to nakonec dopadne jinak. Teď už mám aspoň nějak jistotu, že no tak 4 stáhnu, tam to odkoupím, když to není zbytí, ale říkám, je to jenom 156 korun. To můžu plivnout před sebe. Třeba. Takovýhle prachy se vrací zpátky cuku letu i v tuto době propise pána. Ježiš. To nevytrhne tak extra. A tam ty zbyt pojď, že se stáhnu. Jenomže doufám, že pak to příště Resident Evil Zero bude přes celý, protože jako ono to bylo zase jenom nějaký obden, který nebyl přes celý počítač. Tak ho bych to zase musela vyzumovat, jako to bylo s domem tisíce dveří zlem uvnitř. No a ještě jsem nějak postoupila od toho kódu Veronika. Chtěla jsem u toho zůstat a nějak jsem podskočila. To právě bude hraný takovým speciálním způsobem. Už víme, že to bude na PlayStation 4. Ale zajímavým způsobem tohle mi ještě prozrazovat nebudu, jak to vůbec vám nemysli. Hele. Jestli vás tady napadá takzvaný hloupej nápad, něco s virtuální realitou, tak za prvý to ani nejde, takováhle grafika ve virtuální realitě to prostě zkrátka vůbec nejde, zkrátka. No zkrátka. Kolikrát ještě řekne slovo zkrátka? No prostě to nejde, no. Co tady zase budu mlejt okolo, když je to úplně jasný. Ježiš, virtuální realita, ta mě taky potrápila, sami víte, jak to dopadlo. Tolik kabelů, 22 tisíc by to zase bylo, ježišmarja, ne, děkuji pěkně. A i kdyby chtěla, i kdyby to šlo, tak bych se jí nemohla, říkám, já už botu po druhý nehodlám udělat. Hele, dopadám, tady běhá bez bot. A co jsem takhle koukala nějak do blba, ale naštěstí jsem si toho včas všimla. Já prostě jen takhle mluvím a koukám jak úplně pomalu mimo obrazovku a něco mačkám. Zmáška v pravou chvíli, evidentně. Ho! Hned! Ježi... Oni sem lezou, v okna se otevřeli! To nebude jen tak samo sebou, někdo to musel na nás tady poštvat! Ej, která se to se nečekala? Jo, ty to bude, že tam vezeme a oni budou za dveřma. Jo, ty to bude ono, ty to bude určitě ono. No teď. Teďko někdy to musí být. To je normálně, že kam každou chvíli za každýma dveřma. To teďko musí být, že on to, oni nám právě ukázali tu animačku. A on to právě on neví totiž. No.
What? Wow. Jasně, to rozbití nebude to fungovat. My máme vozubeň kolo přece, ne? Doufám, že aspoň je to jenom jedno, že nepotřebujeme třeba takový tři plácnů. Jako v Tomb Raideru ve třetím levelu, v prvním díle. Dobrý už, točíme. A schody! Ty krása, schody, už se někam dosáváme. A říkám, bude to super, už jsem koukala, jestli to jde všechno v cejku. A stačí k tomu jeden pitomej kabel, tak copa. Jako pitomej papír. Prej, jezdím už 10 let a najednou k tomu potřebuji kus papíru. To není tak kus nějakého papíru s něčím. Řidičák, ne? Bylo to jako rozběhnout orlo. Oho, tam se, že tam někdo je. Jak je ten výtah, ne? Knight, plak? Plak? Šichová figurka? Útok skáčem, ale jak pak se vrátíme dolů? Ty krásno, my fakt skočili. Teď to zpátky nejde. Ty krásno, co teď? Co je? Jak jinak do toho řve? No tady je to monstrum, co jsme vypustili na něj. Až mi z toho bolel jazyk. No, my jsme se právě vrátili a teď je tady zase ten, co bude s očima. Je to sakra připomíná tetíčka Jackieho, našeho starého známého boss fight, jak tam byl s mýma bokama Resident Evil 7, takový epický docela celkem. Ty, já jsem nejdřív myslela, že zařval, ale on, že ne, nemůžu zpátky. Aha, to byla zkratka, no jo. No tak to dobrý, to pořád můžeme zpátky. I když budeme to potřebovat zpátky lézt, my máme přece utéct spodem, tím vlakem přece ně. Bene. Slyšíš mě? No tak odpověz. A teď to není vyleze něco. Skoro jsem měl příběh. Co se tak řekl? Vyleze z tebe něco nebo ne? Co to máš v ruce za kus papíru? Nej to sem. Prej na bal, nej to sem. Ta je ten kus papíru. Scum. Make him pay. Hang in there, Ben. Ha, vydrž, Bene. Ne, ne. Umírám. My chest. Můj hrudník. It's burning. Jo, teď to skrze je polezené. What's wrong? Co se děje? Když jsem to říkala, když jsem to říkala, že to z něj vyleze. No to vidíte, že vím, co čtu, ne? No, tohle. A kde ta se tam vzala zase? Ha, co to bylo? Co pak já vím. Aha, dopis šéfovi. Jo, Brian Irons. Pane Brian Ironsi. Blablabla, něco. Můžete vás skvěle přesat si o vašem experimentem, protože je to fakt úplná idiotiárna. No kam jdeš, Ado? Kamže, chemical plant, cože to je? Dočištit... Ada, wait! Ado, počkej, ty vole se tam objeví, pak zase odběhne, to prostě je úplně celý divný tohle sto. Do you read me, Claire? We now have access to the back of the parking lot. Co? Got it. Já, my máme vysílačku, jo, Claire, aha. Can you meet me there? Kde se chcete setkat? Jo, a teďko bude hledat tu Claire. A pak se tam přitom aj objeví. Ta... Teď by se tam měla objevit, jako on bude teďko hledat Claire. Teď, a pak by se tam měla objevit ta... Ale počkej, teď jsem říká, že když hledal Claire, tak se tam objevila Ada Wong a evidentně toho zase kupuje. Nebylo podle tuto v té knize. No teď by se tam asi měla objevit Annette Birkin. No. A on totiž hledá teďko Claire s Shelley, i když o té Shelley zatím ještě neví. No. A pak by se tam se měla objevit ta Annette. Taky. A pak by nějak měli u té svou čističkou, říkám to takhle v kostce, nějak by to tak asi mělo být. A pak jsem právě skončila ve obsahu tím, že se tam zase objevilo nějaký monstrum na ně.
No a tady je ten žebřík, kterým samozřejmě můžeme nahoru. Počkat, teď já jezu dolů, aha. No zase, tady to je, naši pavouci známí. A teď už si to ženeme krásně taky zároveň. Do dalšího save roomu. I to taky samozřejmě musíme uložit zase. Než bude konec. Jo, to už to ty 3 minuty vydrží. Malý moment, já jenom něco zkontroluju. Hele, musíme si toho, nechte to bejt, jo, protože já jenom něco kontroluju. Ne, dobrý, dobrý. Co to jsem kontrolovala? Na ostahování něčeho. Tu ty dveře tu ještě nebyly. Co je zase tohle? Tady to půjde v okola. A? Co je to dohaj? Co to kurňa? No. Jo, to je to, co vzniklo zbyla, no jo. Mně to připadá hrozně divný. Tak jako ta grafika, ne grafika, stejně je to dost divný celý. Já nemyslím, že to bude takhle efektivní. Do těch očí to zkus napálit. A něco na mě vlezlo. Jo, oni jsou, ty malí tvorové. Zašlápnul to. A pomoc, ještě řipo mě lezou. Jen se upeš ve vlastní šťávě. Jup, jup, jak to po mně skáče. Tak mi půlcí pomalu. Jako kroupek. Štěňátko a cvrček, nevím, proč jsem si vzpomněl na nějaký večerníček, ježišmarja. A pak kroupy, kroupy, a oni to byly žáby. Kroupy do slepice, jsem si na to vzpomněla. Tak jo, ukládáme, sumírujeme a tím pádem zároveň